Tomáš Galásek se raduje z prvního vítězství v roli hlavního kouče Baníku Ostrava. Blahopřeji. Čím jste si ji zasloužili? Tak já si myslím, že jsme asi donutili soupeře k těm chybám, které nám v druhém poločase nabídli. My jsme nabízeli ty šance soupeři asi v první půli. Museli jsme něco změnit. A za druhou půli musím poděkovat mužstvu, že to zvládlo jak fyzicky, tak i po fotbalové stránce. A Laco, že dal dva góly, tak určitě mu to k sebevědomí pomůže. A máme dva zápasy, ve kterých mužstvo už nemusím tak motivovat. V poločase tři změny. Chápal jsem všechny, ale trošku mě zarazilo, že jste stáhli Davida Lišku. Proč? Tak já si myslím, že se bavíme i analyzujeme ty chyby z minulých zápasů a nebyl úplně dobře postavený při prvním gólu, si myslím, takže se to omíla pořád dokola a musí taky vidět, že jsou jiní připravení a ti druzi dostali šanci a využili velice dobře. Po delší době ji dostali mimo jiné Falta, Chlumecký. Jakou máte radost z jejich přístupu? Tak Chlumecký musím vyzdvihnout určitě. Nebylo to jednoduché proti Kubalovi nebo Prokopovi hrát. Viděli jsme, že jsou agresivní, velice dobře hrajou jako tým. Hradec zase mě určitě nesklamal. Hrali na vítězství, houževnatosti. Nás někdy přehrávali, že jsme měli problémy s těmi breaky, kde už jsme neměli moc sil, ale určitě si zaslouží pochvalu. Falta tam šel už, když už taky Hradec trošku šlapal vodu, takže si myslím, že to byla povinnost, aby dobře vstoupil do toho utkání. A Buchtič a Buďa určitě dobrý výkon. Už jste to zmínil, Slavia, Plzeň, motivace sama o sobě. A co tam motivace promluvit do boje o titul? Tak přál bych si někomu ukrást ten titul, ale uvidíme v těch dvou zápasech, proti komu se nám to povede. Myslím si, domácí zápas, jestli nějací fanoušci nás podpoří. Děkuji fanouškům, že přišli ve většině nás pozbudit, podpořit. Určitě to kluci si váží a ve středu to určitě tu podporu můžeme využít v náš prospěch. Děkuji. Prosím.